A poslední finalistou je 59 Jan Bovorský, Libuše Hintová, SP Praha. Tak, už tady máš pěknou helmu. To Jirka bych zaháčkoval, ne? Vy vůbec nelosujte, vy jenom jedna a jedna. Spokojená? Výborně. Takže zatiskejme jim. Jirko, poměstky, teď je tvoje práce. Jedna minuta samba pro soulový pár, tedy pro soulové vystoupení tohoto páru, který si ne vylosoval, na které zůstaly obě dvě jedničky. Honza Vyborský, Libuše Hintová, STK Praha.